Vítejte v srdci podhůří Bouzova. Jsem Miroslav Kovář a nyní vám ukážu rodinný dům v obci Obectov. Kraj jako z obrázku, přitom s výbornou dostupností do Loštic, Mohelnice i na dálnici. Tento dům dříve sloužil jako oblíbený bed and breakfast, kam mířili hosté z celé republiky a nyní čeká na svého nového majitele, možná právě na vás. Přízemí nabízí samostatné 2KK s vlastním vchodem, patro je ideální pro ubytování hostů, dlouhodobý pronájem nebo víkendové pobyty. V roce 2016 prošel rozsáhlou rekonstrukcí a je připraven k okamžitému užívání. Nemovitost může zůstat po domluvě částečně vybavená. 2 kuchyně, 2 koupelny, 6 pokojů, krb, terasa, balkon. To vše tvoří ideální zázemí pro rodinné bydlení i podnikání. Dům je napojen na plyn, elektřinu a vytápění je řešené plynovým kotlem a nebo krbovými kamny. Lokalita je vyhledávaná turisty, v blízkosti najdete hrad Bouzov, jeskyně Javoříčko, Loštice i cyklotrasy. Propojte bydlení s podnikáním, životní styl s výnosem. Na udržované zahradě je příjemné posezení pod pergolou a vzrostlý ořech vám v létě nabídne příjemný stín. Zaujala vás tahle nemovitost? Tak mi zavolejte a já vás tady osobně provedu.